Dobrý den, moje jméno je Unavený Mafoš, protože to natáčíme už po třetí, protože ona si stěžovala, že nejde zvuk Mafy. Protože nefungoval. Je to funk. To byly skutečně super. Děkuju vám moc. A doufám, že se vám zalíbí tenhle ten díl a nechám jí. Jo, konec keců. Bingo! A jdeme si pro prachy. By the way, už jsem se naučila řídit. Tak určitě. Takže by to mělo být v pohodě. A few moments later. Ne, ne, ne! To bylo těsný. To byl jen škrt. To se nepočítá. Mám počítat moje chybný zásahy. Nebo ne zásahy. Aaaaaa! Mám jít do prdele? OK, já s tímhle končím. Odcházím. Mám jít do prdele. Jo? OK. Papito! Seš mrtev! Je tu Vagor! Musíme ho dostat! O kurva! O kurva, ty jsem v prdeli! Já neumím řídit, neumím jezdit rychle, neumím dělat zatáčky! Neví co mám dělat! Šílim! Pomoc! Oni po mně střílí! Kudy mám jet? Kam mám jet? Já neumím řídit! Strom! O kurva! No teď jim neuteču, že jo? Co mám dělat? Co mám dělat? Co mám dělat? Nefunguje to! Nefunguje to! Jedu dozadu! Pomoc! Co mám? To nejde! Nejde to! Jsem v prdeli! Co mám dělat? To nejde! Nefunguje nic! Jsem mrtvá! Jak se vystupuje? Jsem mrtvá! Umřu! Já umřela! Mission failed! We'll get him next time! Máme ještě two pokus. A teď jsem sexy obleku, který se mi absolutně nelíbí, protože vypadá jak nějaký prostitut, jako Kaya God. Kde pak ty ptáčku hnízdo má? Jo, takže bye bye, to se mi nelíbí. Ošklivé obyčejný oblouk. Oblek s kloboukem? Jo, tak to je víc sexy. Vypadá jako stripterský hasič. Jo, jdeme do práce. OK. Ta-da-da-da. Jo. Připadám si jak napitek, když běhám takhle dokola. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen. Z přímek se stávají zatáčky, toží se světcem na sračky. Kdybyste to nevěděli, tak se někdy zeptejte Mafuše, co to znamená. A my si jedeme do druhé proprašule. O kurva, ne. Znamená to krásná červená barva na zemi. Je, ano Mafuši, pak jim to vysvětlíš. Jo, já už krásně umím řídit. Řídím jako jemný motýlek, co vyletěl poprvé z kukly. Z hnízda od maminčino prsa. Jednoho. O, já mám dost prachu. Kolik tam je prachu? Jednotky, desítky, stovky, tisíce, desetitisíce, statisíce. Moje matematika, ta se školy netýká. Mám 12, to je jedno. Takže jedeme jinam. Jedeme se nažrat. A to pořádně. A to sem se jenom nažrat. Pečivo, chleba, 4 rohlíky. A já si dám kebab a 4 rohlíky. A já si dám pivo. Oh, yeah. No, tak se mi to líbí. No, to se mi líbí. To je přístup k mafiánovi. Si myslím. To je prostě nejlepší mafiáni. To je náš gang Blanc. Supreme. Výkřik do tmy. Jak krásně já umím řídit, jako jemný motýlek. Co umí úžasně řídit? A nikdy nenabourá. Tak určitě. Ne! Jako děláš si prdel. O kurva! Já neumím řídit, neumím nic, neumím a už mě zase honí. Už mi ho zase honí! Vy jste fakt uchyláci! Už mi ho zase honíte, vy čuráci! Ne! Já? Rychle? Však jedu 60 proti směru!
a mám luxusní Fiaro, jo, lidi, závidíte, protože já jsem socka a musím krás auta. O, co to bylo? Drift. Ajo, co to kurva, jako má být? Mě? Pan Kaja God! A u toho mi zpíval být stále mlád. Proto jsem stále mláda. Chápeš to? Chápeš to? Stále vláda. Ano, stále vládnu jako prezident Obama. Ne, ten už je dávno chcíplej, doufám. Ne, není. No tak nic. Jsi vadě rasistka vůči Americe. Já miluji Ameriku. Proč nadáváš bývalýmu prezidentovi USA? Protože ho mám strašně ráda a nejradši bych ho opíchala. A kurva, proč po mě ty kurva střílíš? Ti utrhnu péro, ne? Ano, přesně tak to dopadá, že hraju já, protože vždycky mafie spadne. Takže lidi, já to tímhle ukončuju. Jo. Mafoš, my to spolu s Mašovem přestíháme. Přestříháme. Dáme to na YouTube. Dáme to na YouTube. A vy uvidíte Satana v akci na plno. Bye, čau.